Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, máme něco kousek po 19. hodině, jsme rádi, že jste nás naladili a doufáme, že s námi vydržíte až do konce. Vítáme vás u poslechu série letních pořadů, ve kterých se na Svobodné vysílači zaměřujeme na krajské i senátní volby 2. a 3. října 2020. Kraj Vysočina leží na pomezí Čech a Moravy. Velikostí i počtem obyvatel patří k průměru České republiky. A právě z Vysočiny, konkrétně z obvodu číslo 51 okresu Žďár nad Sázavou, pochází Zdeněk Střítecký, který za KSČM kandiduje do Senátu v letošních krajských a hlavně v tomto případě senátních volbách. Pane Střítecký, vítejte na Svobodném vysílači, hezký večer. Hezký večer všem posluchačům. Úvodem na začátku, to budu chtít po vás, po všech. Představte se nám během zhruba 2-3 minut, co vás přivedlo do politiky. Tak jmenuji se Zdeněk Střídecký, to už jste řekl. Živím se jako podnikový právník. Bydlím na hranici okresu Žďár nad Sázavou, konkrétně v obci Trnava. A do politiky mě přivedlo to, že bych chtěl dát zemi zase do pořádku. Na tom politickém pelotonu stran od středu doleva je více podobně zaměřených uskupení. Ovšem KSČM dlouhodobě vyčnívá a hovoří jaksi hlasem, který levicové hlasy sjednocuje. Bylo tohle vaším hlavním rozhodnutím, proč jste si pro vaší kandidaturu vybral právě zrovna KSČM? Tak já bych chtěl zdůraznit, že jsem si je nevybral, oni si vybrali mě. A to považuji za to nejpodstatnější a nejzávaznější, co na této kandidatuře cítím. Když jste se rozhodl kandidovat do Senátu, tak jste nebyl členem KSČM? Ne, byl jsem členem KSČM, dokonce jsem trošku byl takový rebel, nebo jsem takový rebel stále, a přiznám se, že mě to docela i překvapilo, že se najednou ozval někdo, kdo mi sdělil, že na základě rozhodnutí okresního výboru jsem člověk, který kdyby byl v Senátu, tak by mohl této republice pomoct. A jak se říká, když můžeš pomoct, tak pomoc musíš. Tak jsem jich považoval za krajně nezdvořilé odmítnout takovýhle projev důvěry. To znamená, že vy jste se nerozhodl sám kandidovat do Senátu, ale v podstatě vás k tomu dotlačili jiní. Přesně tak. A já si myslím, že takhle by to v politice mělo být, že by do té vrcholné politiky měli být jmenováni lidé nebo nominováni lidé, kteří kolem sebe šíří nějaký obraz, nějaké názory, nějak se chovají, mají nějaké výsledky a lidé tam chtějí. Já považuji za krajně nebezpečné, když se do politiky lidi sami cpou a dokonce za to utrácí obrovské peníze, aby v kampani přelstili pomocí profesionálních mediálních agenturů, které vymyslí geniální slogany a hesla a potom vidíte na každém billboardu jejich tváře a lidé volí, aniž by si třeba uvědomovali, čeho tím daný sleduje. Dnešní marketingoví odborníci vědí přesně, co v tom regionu lidé chtějí, co nechtějí, čeho se bojí, po čem touží, kam chodí, kam nechodí, s kým se stýkají, s kým se neskýtají, na jaké stránky chodí, jak dlouho na nich vydrží. Takže oni opravdu dokážou těm, co se do té politiky cpou sami od sebe, výrazně pomoci. A já se obávám, že ti, co jsou ochotní utrácet 100 miliony v reklamních kampaních, tak jim jde především o tři věci. Buď to obsadit zdroje veřejných zakázek. Ty peníze si musí vrátit samozřejmě. Když do něčeho investujete. Nebo chtějí obsadit zdroje při rozdělování dotací. No a úplně ten nejhorší případ, když probíhá nějaké trestně právní řízení a dotyčný tím sleduje také to, že získá imunitu, že a zhatí tím to řízení. Hmm. To znamená, že do vás nikdo nevrzel ani korunu, ani vy, kromě vašich cest, které podnikáte v rámci třeba i našeho rozhovoru, ale vy jste měl cestu do Prahy i tak. To znamená, že vy byste sem nejel jen tak solo, ale my jsme byli původně dohnutí, že byste sem solo jel. To znamená, že kromě vašich cest vy nebudete investovat nějaké vysoké částky do vaší kampaně. Nebudeme investovat, budeme to dělat tou cestou, kterou to děláme právě teď. Já myslím, že mě potvrdíte, že za tenhle rozhovor nebudeme platit ani korunu. Já si myslím, že to je smyslem právě médií,
aby jsme se rovnoprávně dostávali k občanům. Já si myslím, že aby demokracie mohla fungovat, tak bych viděl, aby nominovaní kandidáti dostali ve veřejnoprávních médiích rovný díl, kde by mohli sdělovat svoje názory, aby právě nebyla výhoda a nevyhrávali, když to řeknu lidově, prachy v těch kampaních. Já si také myslím, že lidé to vnímají a máme problém s účastí ve volbách. Někteří politici dokonce navrhují, aby bylo sankcionováno, když někdo absentuje u voleb. Nicméně máme vládu byrokratů a, jak se říká, mnoho úředníků občanova zkáza. Takže ona ta neúčast ve volbách se dá velmi racionálně vysvětlit. Jestliže vy navolíte nějaké politiky a oni potom 4 roky se chovají jako nekontrolovatelná, nikým neomezovaná vrchnost, tak další volby někdy už ztrácíte trpělivost a pocit marnosti a beznaděje, zvítězí a ani tam nejdete. Dnes vlastně jediné, co s tím můžete udělat, s tou totální zastupitelskou demokracií, to je opravdu, já bych se nebál říct slovo totalitní zastupitelskou demokracií, tak jediné, co dneska můžete, tak protože do Senátu se volí jindy než do Poslanecké sněmovny, když vás štvou politici zvolení do Poslanecké sněmovny, tak v senátních volbách jim tam navolíte opozici, byť třeba byste tu opozici nijak nevolil, ale protože ten daný politik zneužívá své vrchnostenského postavení, tak vlastně tak funguje Senát, jako jakási, řekněme, pojistka té demokracie, ano, aby si ti poslanci nemohli dělat libovůle, co chtějí. K té pojistce se samozřejmě dostaneme v rámci kapitoly našeho rozhovoru, kde budeme tuto problematiku rozebírat. Nicméně vy kandidujete za Žďársko, ale žijete v Třebíčském okrese, i když tedy na pokraji, jak si v obci Trnava. Nepředstavuje to pro vás nevýhodu, lidé si řeknou, aha, ten Střítecký toho asi moc o našem okrese neví, žije v sousedním okrese, po našich zádech se akorát vyšplhá do Senátu. Jak rozptýlíte takové obavy lidí? Tak Trnava je vzdálená asi 7 kilometrů od hranic s okresem Žďár nad Sázavou a musím říct, že Žďár nad Sázavou znám velmi dobře. Já jsem kdysi se věnoval aktivně horolezectví a v té době jsem každý víkend trávil na drátníku na 4 palících a tady ty žďárské vrchy, to je to nejkrásnější vlastně, co na Vysočině máme. To sice ano, ale z vrcholů kopců máte rozhled možná do krajiny, ale nikoli do politiky. Pravidelně nahoře jezdívám se Žďárákama. Manželka tam má rodinu, já tam mám spoustu přátel a opravdu já často jezdím na motorce, to je takové moje hobby. Já jsem ve Žďáru, v okrese Žďár nad Sázavou na motorce asi za 3 minuty, takže jsem tam v podstatě několikrát do měsíce. Kandidát do krajského zastupitelstva Kamil Vejvoda, předseda okresního výboru, je můj dlouholetý a výborný kamarád. Myslím si, že ho tam všichni znají. Vy jste už prozradil, jak dlouho už vlastně jste v politice. Jaké máte zkušenosti, kterými byste posílil důvěru voličů ve vás, že má cenu vám to tam takzvaně hodit, jak se lidově říká? Jaké jsou vaše politické zkušenosti? Já jsem ve velmi intenzivním a čilém kontaktu s našimi poslanci, diskutuji s nimi. Se Zdeňkem Ondráčkem jsem byl v televizi v Újilkové, kde jsme obhajovali zákon, který měl chránit prezidenta před hanobením. Já jsem mu jako konstruktor říkal, Zdendo, potřebuje ten zákon postavit tak, aby chránil veškeré státní znaky, symboly a současně tedy jako prezident, jako hlavu státu. Pokud to postavíme takhle, že to bude jenom hlava státu, tak to neprojde, dopadlo to, jak jsem předpokládal tedy. A tomu k té politické zkušenosti. Senát a poslanecká sněmovna není takzvaná výkonná moc, to je zákonodárná moc. Lidi s politickou zkušeností, ty bych volil především do vlády, aby nám nevládli jako ministři lidé v rezortech, o kterých nic nevědí, nejsou v tom vzdělaní, jak říkal kdysi v nějakém pořadu Šimek, že? Tak Miroslav Šimek říkal, auto nenecháte řídit člověka na základě stranické příslušnosti, ale ministerstvo, rezort, ano, to tam určitě politice chodí. Na rozdíl od toho poslanecká sněmovna a senát jsou zákonodárná moc, zastupují orgány zákonodárné moci, tam se navrhují a schvalují principy a normy, kam tu republiku směřovat. A já si naopak myslím, že dneska už těch úředníků máme hodně,
že by do těchto, do senátu, do poslaneckých sněmoven měly být dosazováni právě lidé z praxe. Z praxe, kde se tvoří a uchovávají hodnoty. Protože oni vědí, co dneska tíží ty občany, kteří vytváří svou prací hodnoty. Nepotřebujeme další úředníky, aby nám vymyslel v senátu další formulář, protože to, co teď předvádí vláda třeba s tou digitalizací státní správy, kdy třeba EET, vy v rámci digitalizace plateb tisknete papírky, které všichni hážou do koše a musíte všechno posílat. Místo, aby to pomohlo, odbřemenilo to ty podnikatele, tak je to zamořilo spoustou povinností. Musí mít na výloze cedulku, když jim někdo strhne informace, tak ho zaplatí 50. Ano, ale zkuste se vrátit k té vaší politické zkušenosti. Co můžete tedy voličům nabídnout, když vy budete v senátu? V čem to bude dobré pro ně? Tak tím, že nemám deformovanou tu představu, jak to v životě chodí, tak mám konkrétní věci, které bych na té celorepublikové úrovni chtěl prosadit. Za prvé bych chtěl prosadit, jako právník můžu říct, že dneska se v tom právu nikdo nevyzná. A to je, prosím vás, fakt. Dneska, když se sejdou, vždycky se říká takový vtip, že když se sejde 5 právníků, tak vymyslí 6 názorů, jak je správné řešení. Dneska, když se sejde 5 právníků, tak vymyslí 15 možná názorů. Takže já bych chtěl uzákonit jednoduchou normu, že živnostníci a podnikatelé, kteří při kontrole jim je odhalena nějaká neumyslné provinění, tak předtím, než dostanou sankci, budou muset být poučeni, co je špatně od toho finančního úřadu nebo vůbec od jakéhokoliv správního orgánu. Musí mít poskytnuta přiměřená lhůta k nápravě, k uvedení stavu v souladu se předpisy a teprve poté, až bude naprosto vyloučeno pochybnosti o tom, že to tedy neudělali úmyslně, by jim bylo možné uvalat sankce. Já řeknu příklad z praxe, abyste věděli, po čem. V Třebíči 2 mladé holky si udělali cukrárnu. Maminka jedné z nich je učitelka na hotelové škole, takže všechny ty hacipy a jak se jmenuje, kde jak má být kulatý roh a kde jaký má být prostor a to všechno měli zvládnuté na jedničku. Došla kontrola a říkali, to není možné. Vy tady podnikáte jako začátečníci, no my tady bychom měli něco najít, protože pak bude vypadat, že jsme tu kontrolu provedli ledabile. Tak kontrolovali, nic nemohli najít a pak se jim rozzářili oči, to říkali teda mě, říkali, no jo, vy tady prodáváte Coca-Colu, to bych možná nevím, jestli nápoj zkrátka prodáváte. A vy to nemáte přepočítaný, kolik je to na litr? Vy tady prodáváte půl litra za 15 korun a nemáte cedulku, kolik stojí litr? No tak každý spočítá, že to je 30 korun. No, ale norma je norma, takže budeme hodní, dáme vám 2000 jenom, abyste věděli, jako jsme tady byli. A že to... No ale ty holky tam byly od rána do večera a nosili dom 12 tisíc, takže několik dní dělali na pokutu. A to je to, co tuhle republiku taky obrovsky brzdí. Protože podle mě by podnikalo mnohem víc lidí, kdyby se nebáli tady toho, těchto sankcí, protože dneska nelze spravedlivě žádat, abyste měl opravdu všechno v souladu s předpisy, protože i když to budete mít v souladu, tak zkrátka úředník bude na nějakém jiném školení a tam bude mít jiný názor. Takže tady tohle uvalování sankcí, to bych podmínil tím, že samozřejmě pak, když kontrolní orgán zjistí, že jste padělal nějaké doklady a že jste vědomně krátil daně, tak na to by se to nezdalo. Ale dneska nelze spravedlivě žádat na podnikatelích a živnostnících, aby opravdu vyhověli všech kontrolám, protože mimochodem, víte, kolik je kontrolních orgánů na normálního podnikatele, který nedělá nějaké nebezpečné odpady nebo zbraně? Zkuste si tipnout. No? Nevím. To neví nikdo. A my jsme to na jednom semináři v Unii podnikových právníků počítali, napočítali jsme jich 26. Tak to je opravdu zajímavé číslo. A každý ten orgán má několik předpisů a výkladových stanovisek a podzákonných norm. Nicméně, abychom se nezamotali do podrobností, vy tedy tvrdíte, že kontrolní úředníci v podstatě vykazují činnosti jenom v rámci drobných živnostníků, podnikatelů, na ty velké si netroufnou. Samozřejmě, že ti malí se jako buzerují lépe. Ano. S nás. Na to jsem mířil. Ale já si nemyslím, že někdo v naší republice v bezpečí, že ono můžete naštvat nějak, že budete konkurovat firmám
někoho z vlády a oni vás takhle zlikvidují. Proto ona ta digitalizace také spěje k tomu, že o vás ví víc, než vy víte sami o sobě. Takže nemyslím si, že by to bylo úplně pravidlo, že ti velcí by mohli být v klidu a že by to bylo jenom na ty malé, ale a hlavně je to právní nejistota, je to takový pocit, jak jsem už jednou zmínil, marnost a beznaděj, protože ti lidé pak to takový absurdní, ale možná bychom to úplně sklouzli do té právní činy, kdy opravdu kolik těch zajišťovacích příkazů tady bylo za Babišovy vlády teď vydáno, to byly stovky, ne tisíce případů a stovky stát prohrál. Pojďme na další otázku. Vy jste podnikový právník. Myslíte, že se ten svět právníků, advokátů nějak výrazně liší od světa politiky? Protože advokáty má člověk zapsané jako ty šedé skupiny pozadí, které za tučnou provizi píšou z politiky ty děravé zákony, aby je pak mohli využít ve svůj prospěch a napakovali se obě strany. Jo. Proč myslíte, že mají advokáti právníci takové špatné renomé u veřejnosti? Nemůžete si za to tak trochu sami? No, taky vymýšlí takové vtipy, jako jaký je rozdíl mezi přejetým tchořem a přejetým právníkem, víte? Že před tím přejetým tchořem je brzná dráha, prej. Zaprvé, ono studium na právnické fakultě vás vzdělá nejenom, abyste poznal jednotlivé skutkové podstaty a ty paragrafy, ale máme tam i takové zajímavé předměty, jako je právní filozofie a teorie. A ono si uvědomíte, že ten laický pohled na právo, na to řemeslo a na právo, že to je prosazování nějaké morálky, spravedlnosti, takže je úplně zkreslený. Skutečnost je taková, že zákon je v podstatě, když to řeknu, zhmotnění představ vládnoucí vrstvy společnosti, co je správně a co ne. O čem mluvím, řeknu na příkladu. Když máte otrokářskou společnost, tak lidé v pozici otrokářů mají právo zabíjet, znásilňovat, vykořisťovat osoby v pozici otroku. A právníci tady nebyli od toho, aby bránili ty otroky před těma útrapama. Byli od toho, aby ta vládnoucí vrstva nerušeně mohla vykonávat svoje práva. Když tady byli feudálové, tak zase ti bezemci museli strpět, že museli robotovat určitý počet dní v týdnu zadarmo. A když na tu robotu nedošli, tak právníci zajistili, aby dráb je bičem strestal a nahnal. Pak jsme tady měli takové absurdity jako právo první noci, když ten vrchnostenský pán viděl výrazně hezkou nevěstu, tak měl právo i tomu ženichovi sprznit. Že? A právníci dohlíželi, aby toto právo nebylo rušeno. Právníci, když byly inkviziční procesy, tak málo kdo ví, že ty inkvizitoři pouze mučili ty ženy, které údajně létaly na pohrabáčích, ale k upálení je odsoudili zase právníci. Takže právo je o tom, kdo vládne. Vy příliš nejste schovývají k vašim kolegům, jejich z dřívější generací. Liší se nějak výrazně právníci teď? Všichni se shodují v tom, že teď je to zlatá klec. Já to řeknu na rovinu. Za posledních 30 let tahle země schudla, my všichni jsme schudli, o majetek v hodnotě několika bilionů korun, které se přesýpaly na různé soukromé účty a co nedokázali ukrást, tak to prodali cizákům, aby bytě rozkradli tržbu, co z toho se stalo, protože kde se ztratili ty biliony za zpeněžený národní majetek? Když dneska není ani na důchody, říkají, jo? Takže v tomhle režimu dělat právníka můžete jenom pokud s tímhle se ztotožňujete. Já se s tím nestotožňuji, takže jediná moje volba je dělat podnikového právníka. Snažím se chránit podnik před tím, aby neměl nějaké pokuty a neměl nějaké problémy se zákonem. Zdeněk Střítecký, kandidát do Senátu za KSČM v obvodě číslo 51 v okresu Žďár nad Sázavou na Vysočině. Je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. My si zahrajeme písničku a po ní budeme pokračovat dál v našem povídání. Hezký večer. Zdeněk Střítecký, kandidát do Senátu za KSČM v obvodě číslo 51 v okresu Žďár nad Sázavou na Vysočině je hostem na Svobodném vysílači. Máme po písničce, vítáme vás tu opět zpátky, od mikrofonu vás zdraví Vítek.
Hovoříme tu o zvyšování daní a cen zboží. Na druhou stranu vyšší sekyře státního dluhu, 2 biliony a tak dále. Jak chcete ostatní kolegy přesvědčit o tom, že je třeba s tímto rabováním skončit? Toto se přece pokoušelo mnoho naivků před vámi a víme, jak neslavně skončili, dopadli. Není to příliš jaksi utopistické klást si hned na začátku takové megalomanské cíle, protože ono jenom o tom hovořit, že máme nějaký dluh 2 biliony, to asi nestačí. Ten problém nevyřeší žádný politika nebo nějaká osobnost sám. Ten problém bude muset řešit celý národ. A aby mohli vyrabovat republiku, tak se uvědomil jednu věc. Co uděláte, když chcete rozvrátit rodinu? Poštvete syna proti otci. A pak ta rodina nemůže nikdy fungovat a máte ji na lopatkách. Přesně tohle aplikují v rámci státu. Poštvali současníky proti vlastním předkům, kteří jim dali život. Intenzivní kampaní nazývají všechny komunisty a hrdlořezy. A tohle nenávistí poštovávají národ proti sobě a ti třetí se smějí, jak se pereme tady o nějaké nesmysly a v klidu, jak jste říkal, rabují. Já bych tady k tomu štvaní současných generací proti poválečným generacím chtěl říct si tolik. Lidé, kteří přežili druhou světovou válku, se narodili kolem roku 1900. A řekněme si jenom naprosto nezvratná a všeobecně známá fakta. Když byli děti, tak přežili, pokud ji přežili, tak přežili první světovou válku. Sotva se postavili na nohy, začali normálně žít, přišla druhá světová válka. Mezitím hospodářské krize, které ty válečné konflikty nastartovali, protože spokojení občané nechodí ochotně do války, ale lidé, kteří jsou zbídačeni a nemají co ztratit, tak do té války zkrátka se naverbovat nechají. A v tom 45. ti lidé si řekli zkrátka a dost. Musíme něco změnit, protože když znovu budeme mít ty podmínky a ty sociální poměry, které přivedly svět do druhé světové, tak ta třetí bude ještě horší. A je pravda, že volili metody a mysleli tak, jak byli vychováni, čím si prošli. Dneska ty procesy, popravy, už nikdo tomu nechápeme, ale nechápeme to také díky ním, protože oni nám nastavili prostředí, ve kterém už tyhle věci zkrátka nejsou. Když si dohledáte z veřejně dostupných zdrojů, když popravovali poslední veřejná poprava německého kolaboranta, který by teda jako za to odsouzený nějaký Josef Fitzner, náměstek pražského primátora, tak tam odhadem došlo 30 až 50 tisíc lidí, včetně dětí. Zkrátka to násilí bylo všude a těžko lze spravedlivě žádat, aby někdo řekl a střih a teď lusk a budeme hned jiní. Ale jo, poprava Milady Horákové, dnes velmi frekventované téma. Hrůza. I pro všechny komunisty a co já znám, nikdo to neschvaluje a na rozdíl třeba od Mirka Topolánka, který osobně vyznamenal bratry Mašiny, který svázali v přesile, přemohli, svázali chlapa, svázaného podřezali, zabili ještě dalších lidí. Nikdo by nechtěl někoho vyznamenávat za to. Ale neustále to opakovat a strašit s tím je jenom za cíl ten, že poštveme syny proti otcům, dneska už teda syny proti dědům, proti Slovanům všem, po odstraňování sochy Koněva a národ to neprospěje. Já jsem přesvědčený, že jakmile národ pochopí, že to, co se dělo, my nemáme naprosto žádnou legitimaci je soudit. Oni prošli tím, co my asi ani neumíme si představit. Dneska, když udělali film Nabarvené ptáče, tak lidi na to nechodí, protože se bojí těch hrůz. A ti, co na to jdou, tak v půlce filmu odchází, protože nemůžou se na to dívat. A tyhle hrůzy ty lidé prožívali. Takže já bych chtěl, aby lidé pochopili konečně více lásky k vlastním předkům. Když oni odpustili jim, respektovali, že ten svět byl jiný, že si to neumíme představit. A chtěl bych jako právník třeba říct, co ještě nezaznělo skoro nikde, že v roce 56 sami komunisté zrušili takzvanou obligatornost trestu smrti u trestného činu vlastizrady. Ono totiž ten trestní zákoník není sestaven v té speciální prostřední části jen tak náhodou, tam vždycky ty trestné činy jsou podle toho, jak ta společnost vnímá, že nejdůležitější chránit. A tam paragraf číslo 1 po válce bylo vlastizrada a jediný trest lidi řekli trest smrti. Po těch 6 letech, co tam páchali Němci u nás, tak nic jiného nepřipadalo v úvahu. Také se málo ví, že Edvard Beneš s mladým Masarykem a s těmi dalšími demokratickými zvolenými politiky
popravili po válce za 3 roky 737 lidí. Klement Gottwald, který je dnes osočován jako něco hrozného, tak si zkuste tipnout, kolik on mohl popravit za svou vládu lidí, když před ním bezprostředně popravili 737. Popravili jich něco přes 230. Z toho politicky asi 190. Já to teď nezlehčuji, je to hrůza, ale no, tehdy zkrátka takovýhle byl. V podstatě rovnoměrně vůči všem stranám. A abych úplně neodbočil k těm, co bych chtěl, jak bych chtěl tuhle zemi dát zase do pořádku. Komunistická strana, já říkám pořád, nepatří do vlády a neměla ji ani tolerovat. I když to bylo od rozhodnutí, které bylo ze naší strany, nebo které to vedení naší strany neudělalo jednohlasně, bylo to těžké rozhodování a musím říct, že bylo i trošku riskantní a odvážné. Oni věřili, že třeba to uskupení, ano, to nebude tak špatně, ale tehdy hrozilo, že kdyby nevládlo tady to uskupení z koalicí ČSSD, tak se dostali do vlády lidé, politici, kteří jsou pečení vaření na schůzích sudetoněmeckého Landmannschaftu, chtějí prolamovat v uvozovkách, prolamovat Benešovy dekrety, omlouvat se Němcům, kteří nám ani zdaleka, oni některé zdroje říkají 0,5%, některé 4% nezaplatili válečné reparace. Spolu s pravicovými stranami, které by nejraději zprivatizovali a udělali kšet ve zdravotnictví a podobně. Takže v zájmu vlasti vedení udělalo tohle rozhodnutí. Nicméně, bohužel, já si myslím, že zase jsem měl pravdu. Ukazuje se, že ta vláda hnutí, ano, teď... Že jsme vyhnali čerta ďáblem. A není to právě tak, že po bitvě je každý generálem, to znamená, že vy když dnes víte, co všechno se přehodilo, tak samozřejmě to kritizujete, ale v podstatě v tom roce 2018, kdy komunisté začali podporovat tuto vládu v rámci tolerování, tak oni nevěděli, co bude přesně provádět. To máte pravdu, ale mám desítky, možná stovky svědků, kteří mě dosvědčí, že jsem tyhle slova pronášel už předtím. A že to nedělám teď jako alibisticky, když vidím ty zmatky, co tam teď ano, vytváří třeba s tím s tou koronakrizí. Já bych řekl, co mě třeba na té koronakrizi nejvíc vadilo. Já absolutně vládě nevyčítám, že neměli zásoby ochranných pomůcek, protože ten binec zdědili. Absolutně nevyčítám, že zmatkovali tamhle týden nebo 14 dní. Jsme zmatkovali všichni. Ale aby přikazovali lidem nosit průmyslově vyrobené roušky, počítejte jednoduché počty. Máte 10 milionů lidí. Původně to měli nosit i děti v kočárkách, takže když řeknu, a aby ta průmyslově vyrobená rouška měla smysl, tak byste měl mít 4x za den. 10 milionů krát 4 je 40 milionů. Máte 30 dní, že? Takže 40 milionů krát 10 a krát 3, 400, to je 1 200 000 000 roušek měsíčně. A tohle vláda meldovala do veřejnosti, vystavovala se v televizi, dokonce s tou třetí skupinou, která zadržuje viry a pokud je používáte v celém obleku, tak je naprosto nesmyslná. Asi měsíc a půl a přitom neměli ani zlomeček na zásobách. Já bych řekl, že kdyby byl u vlády někdo kompetentní, tak rovnou nařídil nosit ty ručně šité roušky, které nakonec to tak dopadlo. A tady vidíte také, že ta má logika má nějakou pravdu. On si to nakonec národ vyřešil sám. Nakonec jsme si sami začali ty roušky šít a přestali jsme poslouchat tady nesmyslné pokyny, aby jsme napodobovali tady politiky, kteří nás strašili v průmyslu vyrobených rouškách. Ohrozili se tím akutní pacienti, protože ti, co jsou na chemoterapii, potřebují akutně, nutně, pro ty nebyli záchranáři, zdravotníci, kteří pak zmatkovali. No zkrátka, já si myslím, že tady ten cirkus doufám, že ještě bude mít nějakou dohru a že se to ještě rozkryje. V rámci té tolerance vlády a hnutí ANO a ČSSD, tak to bych se vás chtěl zeptat, zda myslíte, že komunisté mohou být schopni bouchnout do stolu a říct Babiši dost, protože Andrej s úsměvem odpoví, tak uspořádáme nové volby a podle průzkumu ANO by dostalo ještě více hlasů než v roce 2017 a Andrej to v zatraceně dobře ví. Takže jak vy spatřujete tu úlohu komunistů v rámci tolerance současné vlády? Protože opatrnické našlapování předsedy Vojtěcha Filipa sice mnozí kritizují, ale právě jemu se podařilo komunisty po těch 30 letech přivést do koalice, i když v roli tolerující strany, řekněme, ale
začít konečně tu politiku ovlivňovat. Není to úspěch? Podle mě není. Spíš nás to diskredituje, protože tady s tím režimem stojícím na kolonizaci naší země, zadlužování našich občanů a naší země celé, bychom neměli mít nic společného. Navíc ty úspěchy neznáme pořádně ani my členové strany. Já, protože teď jsem ještě díky těm senátním volbám ve větším kontaktu, tak se dopracovávám ke spoustě věcí, které komunisti prosadili pro dobro této země. Například ochrana důchodců, ochrana zdravotnické sféry, ale to veřejnost vůbec neví. To málo, co se komunistům podaří, to všechno to dobré je připsáno na účet vládě. A podle mě na nás zůstane jenom to, až to jednou všechno spadne, jakože jsem přesvědčený, že to spadne, protože zkrátka systém postavený na lžích a nenávisti nemůže trvat do nekonečna. A není to spíš chyba vašeho marketingu, stranického marketingu, než že to vládíte na to, že si to převezme ty úspěchy, si převezme současná vláda, hnutí ANO? Tak my nejsme v koalici, a takže nemůžeme ani přičítat nějak oficiálně ty naše prosazené úspěchy. My je tolerujeme výměnou za to, že oni a nerozkradou úplně všechno, ale aspoň část dají na důchodce, část dají do zdravotnictví. Ale to se těžko propaguje, protože kdyby jsme byli v koalici, tak by to asi bylo snažší, ale to by nás diskreditovalo ještě víc. Ta situace je opravdu velmi složitá a já vůbec nezávidím našemu vedení. A musím zdůraznit, že smekám, protože ty starosti, co s tím mají, musí být neskutečně obrovské. Taky musím podotknout, že já jsem nezažil dobu, když v 89. třeba padl socialismus, tak řada dlouholetých členů, mě bylo to v té době 20 roků, tak ještě jsem nebyl členem, tak říkali, že taky tam byly takové, že je měli pověsit a takovéhle řeči, že taky jim nebylo úplně příjemně. Takže oni ty chlapi, co tam dneska jsou ve vedení, už schytali mnoho rán. Už by taky bylo dobře možná doplnit čerství fronťáky na tu frontu. To všechno jede v ruku v ruce, ale přesto jako myslím si, že komunistická strana dlouhodobě dělá seriózně a důstojnou politiku. V podstatě nemáme nějaké výraznější, nebo nevím o ničem, co by korupční skandály, nebo že jsme se snažili vytunelovat nějakou nemocnici, nebo že jsme se snažili vykrást nějaké dotace. To se nám vyhýbat a za to bych teda chtěl vedení určitě poděkovat. Vy jste podnikovým právníkem. Většina lidí má představu, že podnikání a levice nejde dohromady, že levice zvyšuje daně, aby mohla hodně přerozdělovat. A to právě vede k četným podvodům podnikatelů, jak své příjmy zatajit různými účetními fígly a triky a tak dále. Protože kdo chce svoje peníze vydat chamtivému nenasytnému státu, že? Pravice se naopak snaží co nejméně peněz vybrat na daních, tak aby je zpětně přerozdělovávat nemusela. K jakému z těchto dvou systémů se nejvíce přikláníte vy? Na čí straně byste stál eventuálně v případě Senátu? To, že se neměl v úvozovkách, ono to nebylo znárodňování úplně, ale zkrátka likvidovat živnostníci a malí podnikatele, to dnes přiznávají takový komunista, jako je Miloš Jakeš. Ve své knize říká, ano, my jsme měli rozjetou tu deprivatizaci, to na znárodňování, Benešovy dekrety znárodnili doly, pojišťovny, banky, a ono to fungovalo líp než předtím, a tak jsme pokračovali i v tom, řekněme, jak se marketingově říká, spotřebitelském trhu. A dnes už víme, že to byla chyba. Já myslím, že to víme všichni. Vedlo to k tomu, že stát, který byl zahlcen budováním vlastně znovu, protože po válce tady všechno bylo rozbité, rozbombardované, nebo skoro všechno, tak se zaměřil na tu velkou infrastrukturu a je pravda, že se podařilo vydobít ten blahobyt, že jsme neměli existenční stres, že jsme věděli, že po škole budou prázdniny, po posledních prázdninách nastoupíme určitě někam do práce. Věděli jsme, že po práci půjdeme do důchodu a budeme se mít tak nějak jako všichni nějak dobře. Nicméně ten spotřebitelský trh, kde svoboda, kde je svobodné kupní rozhodování, to má zůstat v rukou lidí. Oni jsou soutěživí, baví je to,
Mně se třeba strašně líbí takzvaný mikrobiznis, kde lidé podnikají záměrně v malém, aby nebyli podřízení nějakému nadřízenému, museli plnit jeho rozkazy. A to všechno se stejně dneska hubí, že jo. Hubí jen tou obrovskou byrokracií, sankcema, nejistotou, jak to vlastně udělat. Dneska skoro všechny účetní, co znám, tak jsou buď to pološílené, nebo už jsou na nějakých sedativech, aby zvládli tu hromadu papíru, která se na ně valí. Takže rozhodně si současní komunisté, co znám, tak by rozhodně nebránili svobodnému podnikání na svobodném trhu. Ovšem, řekněme si, jaký je rozdíl. Například, když děláme biznis ve zdravotnictví, zubařina, jak strašným způsobem zdražila, protože je pravda, že ano, když vás bolí zub, tak přepíšete barák. Tak to je. Takže si myslím, že v těch velkých infrastrukturách, kde není svobodné kupní rozhodování, tam by měl být vliv státu, nebo by to mělo být nás všech státních, protože tam není soutěž. Ale tam, kde je soutěž, tak by jsme měli podporovat, aby ta lidská přirozenost té soutěže, té svobody byla zachována. A chtěl bych ještě vyvrátit jedno obrovskou jakoby lež. Pravice tvrdí, že čím slabší stát, tím nižší daně. Teď jsme viděli přesně, jak to je, když padne krize. A pravice najednou zapomněla na ty své suverénní prohlášení a chtěla potom neschopném hospodáři, kterého je potřeba zbavit veškerého majetku, aby je zachraňoval. Jak je může nějaký hospodářský neschopný hospodář zachraňovat? Je schopné. Jo? Takže dívejte. Oni tvrdí právě, že tu firmu ke krachu nepřivedli oni sami, ale že to bylo vlivem státu, který ze dne na den zakázal, ty podniky nemohly být provozované, čili oni za to nemůžou, že teď potřebují ty kompenzace v rámci ztrát, zisku, které utrpěli. Jo? To je trošku něco jiného, jako kdyby oni tu firmu sami si přivedli co grunt, potom ano, jsou to nezodpovědní hospodáři, kterým určitě nebudeme kompenzovat jejich ztráty, protože tu firmu přivedli ke krachu oni. Ale pakliže stát ze dne na den vyhlásil, že nemohou podnikat, potom je to trošku něco jiného. No a teď je otázka, jestli koronakrize bylo nějaké nesmyslné zmatkování nikoho, pak by tam měla být nějaká osobní odpovědnost, anebo jestli to opravdu byla vis major, nějaká vyšší moc a je jedno, jestli máte blackout pak, anebo jestli máte, neboli že by nebyla elektřina najednou, neboli že máte nějakou pandemii, mohla být, teď si představte, kdyby to byla opravdu nějaká španělská chřipka, kde by umírali lidé. Takže to jsme nevěděli. Nicméně, když odhlédneme od té konkrétní korona, tak zkrátka, když je krize, tak najednou ten stát je potřeba. A najednou zapomínáme na to, jak ten stát je ekonomický idiot a že ho musíme od všeho odstavit a najednou, najednou státe platí. A teď je potřeba říct, a kde si ty peníze vezmou? No zase od těch lidí, co tvoří hodnoty. Takže jestli si živnostníci myslí, že si pomohli tím, že dostali 25 tisíc, stát jim to do pravé kapsy dál a z levé jim to hnedka vytáhne. Taky už jsou stovky případů, které se přešetřují, jestli na to měli opravdu podle všech regulí nárok. Co já mám informace, jak řada živnostníků už musela tady ty peníze vracet. Takže naopak si myslím, čím slabší stát, tím budou vyšší daně. A také politika ODS konkrétně to ukazuje. Oni sice, vemte si Topolánkovou vládu, slibovali menší daně, menší účast pacientů ve zdravotnictví. A co udělali? Zavedli spoustu nových daní, pacientům zavedli spoluúčast, že zaklepete na dveře a hnedka platíte peníze, co tady nikdy nebylo. Máš Julínek, jo, přesně. Tak, ten Albert Einstein řekl krásnou větu, on řekl, to je samozřejmě mnoho krásných vět, a on řekl, že socialismus je pokus ukončit predátorskou fázi lidského vývoje. A o tom to právě je, že my když přestaneme být predátoři sami sobě, protože v ostatní predátory jsme vyvraždili, všechny vybili, tak se budeme mít určitě lépe, než když tady pár jednotlivců ovládne stát, veškeré zisky místo na důchody půjdou na nějaký kort ve Švýcarsku nebo daňových rájích, když místo toho půjdou na důchody a na to, tak se budeme mít určitě líp a budeme platit menší daně. Takže efektivně řízený silný stát jsou určitě menší daňové zatížení než pro občany. A myslíte, že je právě dobré v rámci toho efektivně řízeného státu tak na ty politické vlivné politické posty umístěvat lidé, kteří jsou starší, kteří mají zkušenosti, nikoli mladé lidi, kteří to třeba sice myslí dobře,
ale ty zkušenosti politické nemají za sebou natolik, aby bylo možné v rámci jejich pozice se nějak kvalifikovaně rozhodovat, co je potřeba nebo potřeba není. Teď vám trošku možná nadbíhám, protože vám je kolem 50, že jo? Takže vy ty zkušenosti určitě bez zesporu máte a právě možná to by diskvalifikovalo ty mladé lidi, kteří ty zkušenosti nemohou nabít, aniž nepopíráme jejich vzdělání, řekněme, to mají ještě velmi kvalitní, ale prostě ty zkušenosti tam musí být i v rámci kádrové politiky. Já jsem to psal do volebních novin, jaký je rozdíl mezi chytrostí a moudrostí. Chytrost je umění vyhrávat boje, přechytračit ostatní. Chytrost je něco, s čím se většinou narodíme a co potom kultivujeme a rozvíjíme. Ale moudrost, s tím se nikdo nenarodí. Moudrost je spojení právě chytrosti se životní zkušeností a láskou k světu. Máme chytráků ve vládě, velmi chytrých lidí, kolik titulů a různých ocenění mají a vedou naši zemi k tomu, aby jsme se stali druhořadými občany v Evropě. No to je právě to, že my máme ve vládě spoustu doktorů, ekonomů, právníků, advokátů, ale státní dluh je 2 biliony korun za 30 let. To znamená, že ti všichni úžasně chytří právníci, doktoři, ekonomové tu naši republiku přivedli v podstatě cukrut. Všechno pro a má proti. Já když si vzpomenu na rok 89, tak my jsme takovou lekci asi potřebovali. My jsme byli opravdu obrovský My tím, že jsme žili v tom blahobytu, kdy jsme se nemuseli obávat zítřku, jenom jsme si užívali, jezdili jsme na super levné dovolené, ROH, já jsem jako dítě jezdil na koních. Já když dneska říkám současným koňákům, že já jsem jezdil závodně na koních parkoury a trochu drezuru, měl jsem pod zadkem jednoho až tři koně za rok, jako přidělený od oddílu, a platil jsem za to za rok 50 korun československých. Za rok, příspěvek ČSTV. Tak dneska, když takhle bych chtěl někdo závodit jak já, tak by potřeboval tak 750 000 na rok, jo. A my jsme trošku atrofovali. Vemte si, jak jsme byli opravdu byli. My jsme kupovali hrnce za 50 000 a peřiny za 50, vysavače za 120 000 a radovali jsme se, jak tady lidi rozkrádají fabriky. Ještě jsme jim to přáli a nic museli dobit. Takže my jsme zkrátka umožnili, aby tady ti chytráci vládli. Ti marketingoví mágové vymysleli panu Babišovi heslo vládnou nám nešikové. My to zlepšíme. Já s tím rozhodně nesouhlasím. Určitě nám nevládli nikdy nešikové. Vždycky to byli velcí chytráci, kteří za sakra věděli, co dělají. Hovoří Zdeněk Střítecký, kandidát do Senátu za KSČM v obvodě číslo 51 v okrese Šťár nad Sázavou na Vysočině. Písnička je na cestě, od mikrofonu vás zdraví Vítek, po ní pokračujeme. Zdeněk Střítecký, kandidát do Senátu za KSČM v obvodě číslo 51 okresu Šťár nad Sázavou na Vysočině je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, a my v poslední třetině našeho rozhovoru, trošku kratší třetině, lehce přitvrdíme. Co byste voličům daleko zástavu, abyste je přesvědčil o tom, že se nezařadí mezi anonymní šedou masu senátorů, pohybující se v katakombách senátní budovy v Praze, ale že vás bude i po případných úspěšných volbách stále vidět a slyšet? Tak jak už jsem řekl v úvodu, za kandidáta mě nominovala členská základna, respektive okresní výbor, který zastupuje členskou základnu, ale myslím si, že my tam máme dobré vztahy v rámci členské základny. Takže můžu se zeptat těch, co mě znají a těch, co mě nominovali, jaké mám názory. Já si totiž žiju naprosto spokojený život. Já mám úplně všechno, co jsem chtěl, nemám žádné dluhy, žiju si skromně. Já jsem v tom rozpoložení, že mě stačí, že mě teče pitná voda, v podstatě mnohem větší množství, než potřebuju. Mám 4 krásné zdraví děti, inteligentní, studující, skvělou rodinu, mám se bezva. Možná bohatší než já je ten herec, jak se jmenuje Jarda Dušek. On nepotřebuje ani boty. Takhle bohatý ještě já nejsem. Já nějaké potřeby ještě cítím. Ale zkrátka, žiju si opravdu v pohodě. A do té politiky rozhodně nehodlám jít, abych mamonil nějaké majetky a nějaký. Já deklaruji delší dobu. Já se velmi zlobím na to, že co jsme tady provedli našim dětskám. Já, když jsem se v 69. narodil, tak jsem se narodil jako podílník na mohutném národním bohatství. Do státu, který byl suverénní, potravinově soběstačný, kde v televizi královal Láďa Menšík a spol, že jo, byly krásné pořady.
A za těch 30 let jsme projedli, když to řeknu velmi slušně, projedli bezstarostnou budoucnost, kterou my jsme měli jako děcka našim dětem. Naši děti se rodí jako spoludlužníci vyrabované kolonie. A já si uvědomuju, že to byla chyba mé generace. A já jsem jeden z nich. Já jsem sice nekrát, nezadlužil jsem se, ale zkrátka jsem příslušníkem generace, která to tolerovala. Nic jsem s tím nedělal. Takže na stará kolena, ještě než teda zemřu, když to řekneme trošku na zvěcině, tak bych chtěl tady ten dluh vůči společnosti odčinit. A já myslím, že je více mých vrstevníků, kteří si uvědomují, že jsme opravdu prožili ten nejkrásnější možný život v Evropě. My jsme se narodili jako Husákovi děti, kdy už tady vůbec žádné násilí nebylo. Takže za mě, já neznám, že by někdo trpěl od komunistů. Naopak, já jsem bydlel v paneláku, kde celý ten panelák lidi dostali byty zadarmo. On se upsal, že bude pracovat ze Toru pár let a dostal zadarmo byt. Dneska, když ty mladí děcka po nich chcou koupit ten byt, tak stojí 3 miliony korun. To je sice pravda, ale ta děcka nejsou příliš vděčná za to, že by někdo chtěl ten jejich život zlepšovat. Oni volí Piráty, oni volí Topku, oni volí Stan, oni demonstrují na Letné v rámci Milionu chvilek, nějakého nedostudovaného mináře a tak dále, tak ta děcka příliš jak se nekvitují to vaše odhodlání nějakým způsobem ten život zlepšit. Tak to říká potom úplně přesně, protože já to konfrontuji samozřejmě u svých dětí. Jestli to má cenu, jsem na gymnáziu, jedna na vysoké škole, a přiznám se, že všichni mají tu nálevnu ze školy a úplně nerozumí tomu, co jim říkám. A oni říkají, ty ale to, co ty říkáš, je problém, jakože když budu potřebovat drogy, tak je v podstatě koupím aj ve škole. Tak je koupím, no. Že tady 8 z 10 spolužáků chodí k psychologovi na tom gymnáziu, to je opravdu tam, ono dneska, byl problém, že čím je člověk chytřejší, tím má větší většinou, nebo těžší život, a byl, tady jsem četl někde na internetu, že byl na to seriózní výzkum, že opravdu, že čím méně člověk jako chytrý, tím snáze se mu dneska žije. Takže to v tom, co říkáte, to je moje poznání, ale já si taky myslím, že je docela dobře, že mladí mají jiné starosti, než dávat tuhle zemi do pořádku, protože oni to nezbabrali. Zbabrali jsme to my dnešní padesátníci a pětapadesátníci nejvíc. Takže to je na nás ta povinnost. Moje politika je příliš složitá a komplikovaná na to, aby chyb dával mladým. A já jsem za mladá měl taky úplně jiné starosti, než ty, co mám dneska. Takže to, co říkáte, je naprosto i moje zjištění. Mladí, ať si volí ty svoje piráty, ono mezi náma, samozřejmě oni nemají ty životní zkušenosti, takže občas já to jako taky mě stávají vlasy hrozou na hlavě, když jenom vidím a nebo když je slyším. Nicméně například takový problém digitalizace, tak chtěl bych radši svěřit těm mladým než těm starým dětkům. Protože oni vědí, co potřebujeme. Že digitalizace je o tom, že vezmu telefon, udělám cvak a mám zaplaceno. No, ale dáte to 65-letému premiéru, on myslí, že digitalizace je o tom, že udělám v rámci digitalizace 3 kroky, vytisknu tam 3 protokoly a ještě musí každý malem podepsat. Jo. Takže moje politika je pro lidi, kteří jsme tady trošičku v té republice zaspali a myslím si, že ještě máme šanci. Já si myslím, že takhle, že stačí jednu věc, důsledně a trpělivě a srozumitelně vysvětlovat, že naši předci nejsou naši nepřátelé. Že ti staří komunisti, kteří po válce dělali to, co dělali, nikdo s tím dneska nesouhlasím, nikdo to dneska nechápem a je to dobře. A já jsem strašně rád, že tomu nerozumím, já bych neuměl jako právník odsoudit ženu k smrti, nebo i člověka k smrti obecně. Máme svět, který je relativně ještě v pořádku oproti tomu, co bylo po druhé světové válce. A pokud se národ dá zase zpátky do pořádku, pokud si prosadíme, že se nerodíme jako a priori Evropané a pak nějací Češi, ale že se a priori rodíme jako čeští vlastenci a máme doma pořádek a jsme součástí Evropy jako suverénní stát, suverénní subjekt, tak to dáme dohromady. Já věřím v potenciál našeho národa. A jestli můžu ještě takový srozumitelný, proč věřím tomu, že ten socialismus nakonec bude muset zvítězit.
onoho tady už máme v určitých aspektech života, aniž bychom to věděli. Příklad je krásný, taková doprava. Dokud jsme chodili pěšky, tak jsme žádné pravidla nepotřebovali, omezování nepotřebovali. Když šeli na koních, tak ten panský kočár, tak nebyly takové rychlosti, že ten poddaný zkrátka tomu panskému kočáru uhnul a ten predátor, ten silnější si projel. A takhle to fungovalo. Jenže svět se nám zahušťuje stejně, jako se zahušťuje ta doprava. Já jsem dneska, když jsem jel do Prahy, tak jsem jel s kolegou, nebo s dvěma dokonce, a říkám, podívejte se, kdybychom teď tady udělali podmínky pravice. Před náma jelo Ferrari, za ním Porsche, říkám, tak a teď by se řeklo, kdo je schopný a má solidní auto, plnej plyn. V dopravě máme takový socialismus, jo? Dojedete se super drahým autem na křižovatku, zastavíte a pustíte, když máte červená, pustíte naprosto bezcenou plečku, ve které se někdo potácí a pustíte ho. Není tam právo silnějšího. Ale funguje to proto, protože jsme bezprostředně konfrontovaní s těmi otřesnýma následkama dopravních nehod. Takže to zkrátka není problém tolerovat. Ale já si myslím, že pokud v dnešním světě, kde v rámci sběru dat osobních, digitalizace, toho, že jak se umělou inteligencí robotama nahrazují pracovníci, jestliže necháme ty predátory řádit, tak bude tady spousta nadbytečných lidí. Nebudeme vědět, co s tím. A historicky se to vždycky řešilo tím, že se nahnali jako žrádlo pro děla. A ti, co přežili, byli sakra vychovaní, aby mlčeli. A ti bohatí zase na té válce zbohatli. Jestli nechceme opakovat tady tu historii, musíme se dohodnout na nějakých solidních pravidlech. Já bych to viděl tak, aby každý národní stát byl suverénní, spolupracoval s těma ostatními, ale nikoliv, že nám z Bruselu budou radit, jakým máme pěstovat okurky málem. A aby to vedlo tím pádem k větší svobodě těch občanů, protože si budou sami určovat pravidla, podle jakých chtěli žít. Pojďme na další otázku. Mezi veřejností panuje silná nechuť k Senátu. Souvislované pádné domněnky o jeho zbytečnosti, neužitečnosti bývá poukazováno i na provoz této instituce Senátu z hlediska, řekněme, finanční nákladnosti. Zkuste lidi přesvědčit, proč považujete Senát za potřebný. Dnes je Senát jedinou jakousi teoretickou pojistkou, jak se můžete bránit libovůli naší vrchnosti, poslanecké vrchnosti. Protože ti, co nám potřebovali v roce 1993 zlikvidovat Československo, tak jim tam zavazel, tam byl zákon o referendu, tak ho zrušili, že jiným ústavním zákonem, protože původně byl záměr zákonodárce, že vystoupení České nebo Slovenské republiky je pouze na základě referenda. To jim zavazili, tak to zrušili. Od té doby nám zavřeli ústa a vypíchli oči málem. My zkrátka ty politiky do poslanecké sněmovny, kteří hlavně určují zákony a normy, navolíme a pak můžeme 4 roky koukat, co tam řádí. Senát je takovou jakousi mírnou komplikací, kdy když nás hodně štvou, tak do Senátu se volí jindy, jak do poslanecké sněmovny, takže můžu vyhodnotit, že politik mě zklamal, kterého jsem navolil do poslanecké sněmovny, tak navolím do Senátu opozici a tím mu zkomplikuju, ale ne úplně o něj, který potřebuje. No, to je takový protest v podstatě, protestní organizace. Tak. A já si myslím, že mnohem lépe bude, když budeme mít dobrý zákon o referendu. Mimochodem, my z Belgii jsme jediní státy v Evropě, kteří mají absolutně žádnou přímou demokracii. Všude jinde, v Německu, v Rakousku, v Itálii, Francii, všude, v Polsku, všude mají nějakou možnost lidé přímo vládnout. Pokud se jich sejde to kvorum, které je stanovené, určitý počet, mohou rozhodnout. Já si myslím, že my potřebujeme vedle toho, aby se národ sjednotil, aby ten národ dostal také nějakou moc, aby mohl kontrolovat a odvolávat, případně jak ovlivňovat politiky, jestliže někdo slibuje, když jde do vlády, že bude zmenšovat byrokracii, že zlepší podmínky pro podnikání a pak to naopak tisíckrát zhorší, aby v rámci referenda se mohlo takové nějaké právo tabu. Nechám to potom, co bude průchodné, ale kdybychom měli tady tu kontrolu od lidí, tak si dovedu představit, že bychom klidně ten Senát zrušili. Ale v současné době, kde opravdu ti lidé mohou akorát jednou za 4 roky hodit lístek a pak s úžasem koukat, co se děje, tak ten Senát smysl má.
Jedním z důvodů, proč občané nepociťují existenci Senátu jako přínosnou, je jakýsi mandátový rozpor. Abych to vysvětlil. Mandát dávají senátorovi voliči v jeho volebním obvodu. To je jasné. Ale ten senátor má ale od začátku silněji či slaběji deklarovat, nebo deklaruje, že to nebudou zájmy právě jeho voličů, které bude on obhajovat, ale naopak, že bude pracovat na té celorepublikové úrovni. A proč by měl člověk volit někoho, kdo mu rovnou řekne, že nebude pracovat přímo pro něj v rámci jeho senátního volebního obvodu, ale pro jakési nespecifikovatelné, neurčité vyšší zájmy? Jaký má ten člověk důvod potom toho senátora volit? Tak takhle někdo nastavil, nevím, jestli bychom vymysleli lepší způsob, jak z toho klobouku z České republiky tahat senátory. Zkrátka se to takhle nastavilo. Já si myslím, že zase nejsme taková země, že by jednotlivé kraje měly protichůdné, že by jeden kraj vítal ilegální migranty a další kraj by odmítal. Já si myslím, že ty základní otázky jsou se zhodují. Navíc, jak jsem říkal, Senát není výkonná moc, on nevládne. Tam v tom Senátu se korigují návrhy z poslanecké sněmovny, buď to je schválí nebo odmítnou, mohou i za určitých procedurálních úkonů sami navrhovat zákony a různá opatření. Takže nevidím v tom až takový problém a navíc senátor tím, že je z toho kraje, tak je lidem tak nějak po ruce. Určitě, jestli uspějeme, budeme mít s Kamilem tam společnou kancelář, kde budou lidé za mnou chodit a budeme probírat i věci, které se týkají toho daného regionu. Například nám tam hrozí úložiště jaderného odpadu. My jako komunistická strana jsme realisté, takže nemáme nic extra proti jádru. To je ty šílené plochy těch solárních kolektorů, který jezdí naši krajinu a když svítí sluníčko a elektřina není potřeba, tak dráty rudnou pod napětím a v noci, když je potřeba, tak nevyrábí vůbec nic. To říkáme za A, jádro neodmítáme, za B, co s tím jaderným odpadem. Já si myslím za prvé, že jestliže na Vysočině máme atomovou elektrárnu, tak bychom měli ta rizika diverzifikovat. Takže je nesmysl, aby jeden kraj nesl všechno riziko a veškerou zátěž. Druhá a možná ještě podstatnější námitka je, že Vysočina stojí na radonovém podkladu. Máme tam radon přírodní. Konkrétně v baráku, kde jsem bydlel, tak byl asi 10x větší radon, nebo radioaktivita z radonu, než připouští normy. No, takže ještě tam našim dětem zakopávat někam do lesa nějaký odpad by bylo nezodpovědné. A navíc my bychom byli proto, aby se intenzivně zkoumala možnost, jak recyklovat nebo dále využívat ten jaderný odpad. Já jsem, nemám to úplně, prosím vás, nejsou odborník na jadernou elektřinu, ale četl jsem, že v Rusku jsou údajně 4 elektrárny, které zpracovávají a vyrábí elektřinu z toho odpadu. Jo. Takže teď nevím, jestli teď bych, doufám, že jsem neřekl úplnou kachnu, ale slyšel jsem to, říkám, neměl jsem často verifikovat. Takže já budu podporovat jakýkoliv a všechny možné cesty, jak jste toho odpadu třeba zbavit. A tím pádem určitě můžeme řešit i regionální témata, i když, jak jste říkal správně, především ten Senát je zákonodárná moc s poslaneckou sněmovnou a pracuje na těch celorepublikových tématech. Tady právě vzniká ten problém, že lidé vnímají senát nebo senátory jako jakousi radu starších nebo komoru pro nobilitu, jakousi privilegovanou zámožnou třídu, jo, takové ty obrázky těch římských vlivných senátorů a tak dále. Neměli bychom právě otevřeně prohlásit, že v této zemi žádné povzdižené autority neexistují, nikdo je neuznává, česká kultura tak to nefunguje a fungovat nikdy nebude. Právě místo toho bychom měli senátora vidět jako jakéhosi superstarostu, bychom mohli říct, politika, jehož prvořadým úkolem je korigovat přijímanou legislativu právě jenom s ohledem
na zájmy voličů v tom jeho senátním obvodu. Žádné filozofické abstrakce, žádné z prstu vycecené ideály, neexistující autority, protože každý cítí určitou lživost podobných řečnění. Můžeme se to bavit o hrozbě založení jaderného odpadu na Vysočině, jak jste to zmínil. To je regionální záležitost, ale co s tím lze potom reálně dělat na půdě Senátu s takovými to otázkami? Tak ona ta politika se dělá formálně a také neformálně, že? Vemte si takové ombudsmana, ten v podstatě nemá žádnou soudní, jak má soudce nějakou moc a také může ovlivňovat a v některých případech pomoci. V těch regionálních tématech především ten senátor může z pozice senátora jakým způsobem se dostat k informacím, které se jinak těžko zhání, může prosadit, aby konfrontovali se názory, zastřešit to přesně tak. A myslím si, že právě v těch zákonodárných orgánech by měli sedět ti lidé, kteří už mají nějakou zkušenost. Protože já možná, je to chyba, ale podle sebe, já bych ve 25 nebo 30 letech jsem udělal spoustu chyb, který dneska třeba už bych neudělal nikdy, jo. Protože mám tu zkušenost a prošel jsem si to a bohužel životní zkušenost je často nepřenositelná. Ona se musí prožít. A takže pokud ten senátor je filozof, protože filozofie je vlastně hledání podstaty pravdy, proč příčin, proč se tak děje, tak si myslím, že to je v pořádku. Co mě je trošku jako straší, je, když se tam do toho dostane jak do poslanecké sněmovny nebo senátu člověk, který buď to přímo, jak jsem říkal, chce obsadit zdroje z dotací nebo státních zakázek, anebo zprostředkovaně, tam je to potom pro občany problém, že? Protože ono se taky lépe zhání peníze na kampaň, když slíbíte, že někomu pomůžete vytunelovat třeba krajskou nemocnici, že? Tak máte hnedka peníze milion na kampaň, jo? Takže pokud voliči budou ochotní obětovat nějaký čas, bude to dobře, zeptají se, a navíc tady je výhoda v tom, a proč si, co mě teď navedl, co je výhoda, že senátoři jsou z kraje, že ti, co mě navrhli, tak my tam máme nějaký necelý 2000 členů a celkově voličů ve Žďáru kolem 80 tisíc. Takže já budu na Facebooku, Zdeněk Střítecký, váš kandidát do Senátu ČR, a ti, co chtějí zprostředkování dozvědět, co nevíš o tom Stříteckém něco, co, tak můžou za Kamilem Vejvodou, za dalšíma našima členama, kteří mě znají, a dozvědět se osobně. Takže to je možná dobře, že se to volí takhle po krajích, protože tam je možno se dotknout toho člověka a zjistit si o něm podrobnost. Posledních několik pár otázek, takových stručných, kratších. Znáte vaše protikandidáty v senátorském obvodě? Je to pro vás důležité je znát třeba? Tak vím o dvou, ale já nechci vést nějakou konfrontační kampaň. Tím nechci říct, že bych se vyhýbal nějakému duelu nebo nějakému rozhovoru třeba hromadnému, to bych uvítal, aby lidé mohli porovnat, jak odpovídáme na jeden dotaz různě. Ale není to, já to řeknu takhle, já věřím tomu, že jestli mám být této zemi prospěšný, tak budeme úspěšní v těch volbách. A jestli ještě doba nenazrála nebo z nějakých důvodů tam nemám být, tak se smířím lehce s tím, že tam nejsem. Nebudu intrikovat, nebudu bojovat penězi a nějakýma takovýma dalšíma, že bych pomlouval nebo někoho hodnotil. Dobře, to myslím, že nám stačí. Poslední otázka, kterou vám položím. Vy jste zmínil samozřejmě sociální síť, Facebook, kampaň a tak dále, ale chystáte během léta nějakou kontaktní kampaň, kde se s vámi lidé mohou setkávat, kde vám můžou třeba vynadat? Já osobně bych chtěl být na sociálních sítích hodně aktivní, protože si myslím, že to je velmi efektivní a celkem přímá cesta k nějaké interakce. Chtěl bych mít tu kampaň interaktivní. Co se týče nějakých meetingů, záleží, víte, ono do posledního okamžiku jsme ještě neviděli, jak to bude s karanténou, s izolací kvůli tomu koronaviru, takže to zatím tvoříme. Tam ještě úplně jasný plán není. A co je právě pro vás lepší? Třeba setkávat s lidmi face to face, aby vás právě více poznali, tím si získáte samozřejmě, vybudujete určitou větší důvěryhodnost u těch lidí, než abstraktně vzdálený na sociální síti, kde přece jenom to virtuálno tvoří určitou bariéru mezi tím politikem a občany. Setkávat se s těmi lidmi face to face asi není tak úplně od věci. To určitě.
Ale v mém případě, kdy jsem, nejsem nějaká známá osobnost a potřebuji, aby se s mým stylem myšlení a s mými cíly seznámilo co nejvíce voličů, aby zkrátka volby neprohráli jenom kvůli tomu, že se ode mě nedozvěděli, tak musím volit cesty, které jsou efektivní. Uh-huh. A to znamená, že spíš já osobně budu asi komunikovat přes média. Já myslím, že je strašná škoda, co jsem řekl už tady jednou. Nejlepší kampaň by byla taková, že nezávislí, kteří dostanou určitý počet podpisů nebo kandidáti, kteří jsou nominovaní za politické strany. Kampaň bude vedena transparentně v těch a v těch médiích. Nejlépe by bylo konfrontovat jednotlivé kandidáty mezi sebou. Pak by to bylo fair play boy. Tedy uvidíme, co udělají miliony různých jiných politických uskupení, když všude budou jejich billboardy. A já, pokud vím, tak budeme mít asi jeden billboard a možná nějaké banery. Tak nějak ze setrvačnosti, ale jak jsem říkal, já nechci lidi přelstít nějakým super heslem a super kampaní. Já s nimi chci hovořit a ty sociální sítě mě umožní hovořit s co největším počtem lidí, takže určitě budu šlapat tady v tomhle. Hlavně, abyste na těch sociálních sítích neplýtval potom vaším šarmem a energií na lidi třeba z Karlových Varů a věděli byste opravdu, že ty, s kterými budete hovořit, budou právě s Žárem nad Sázavou. Jo? Tak teď je otázka, jestli budou mít z Plzně chuť diskutovat s kandidátem za Žára Cázavou. Z okresu Žára Cázavou. Hovoří Zdeněk Střítecký, kandidát do Senátu za KSČM v obvodě číslo 51 okresu Žďár nad Sázavou na Vysočině, který byl naším dnešním hostem na Svobodné vysílači v našem speciálu, letním speciálu ohledně krajských i senátních voleb 2. a 3. října 2020. Pane Střítecký, já vám moc děkuji za inspirativní podnětné vyprávění myšlenky a doufejme, že jste přesvědčil hodně lidí na to, aby minimálně se vypravili na váš facebookový profil, aby se s vámi jaksi trošku seznámili i s nějakými dalšími tématy, na které u nás nevyzbyl čas, aby vám to třeba i hodili, že budete jejich kandidátem a favoritem, pro kterého se třeba rozhodnou Žďárští v rámci senátní kampaně 2. 3. října. Děkujeme, mějte se hezky, budeme držet palce. Tak já taky děkuji všem posluchačům za pozornost a mějte se krásně. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte na našem mateřském webu Svobodného vysílače alebo na kanále YouTube, kde prosím klikněte vpravo v horní části obrazovky na tlačítko odebírat, abyste se stali odběrateli našeho kanálu a nezmeškali se tak žádné z vysílání ohledně speciálu a nejenom toho v rámci voleb do Senátu anebo do kraje 2. 3. října 2020. Budeme vás postupně na Svobodném vysílači seznamovat s dalšími kandidáty a můžete si sami udělat obrázek, pro koho se rozhodnete. I třeba ve vašem kraji anebo v rámci senátních voleb. To by bylo všechno od mikrofonu a zdravý Vítek. Přeju vám hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme. By to překáželo, že člověk nemá zkušenost.